Podívej se, tohle video není o nálepkování lidí. Není o tom, že kdo kritizuje Ukrajinu, NATO nebo Spojené státy, je automaticky proruský. Kritika Západu samo o sobě z tebe proruského člověka nedělá. Tohle video je o něčem jiném. Je o vzorcích, o dlouhodobém chování, o tom, jak se proruskost nepozná podle jednoho výroku nebo jednoho názoru, ale podle toho, jaký pohled na realitu opakuješ zas a znovu v každém klíčovém okamžiku. Protože proruskost není názor, proruskost je proces. Proruskost není kritika USA, není ani kritika Evropské unie, ani kritika ukrajinské vlády. To všechno můžeš dělat legitimně. Dělají to i lidé, kteří zároveň dokážou jasně říct jednu zásadní věc. Že Rusko je agresor. Rozdíl tedy není v tom, že někdo kritizuje, ale v tom, koho omlouvá a koho pokaždé obvinuje. Proruskost znamená, že v každém klíčovém okamžiku přebíráš ruský výklad reality. Ne jednou, ani omylem, ale konzistentně. Argumenty se mění, příběhy se mění, ale směr zůstává stále stejný. Vina se relativizuje, odpovědnost se přesouvá jinam. Ne na Rusko, ale na Spojené státy, anebo hůře, na oběť největší války 21. století, Ukrajinu. A teď se zastav, protože tady se láme chleba. Tohle nejsou náhodné omyly, tohle není jiný názor, tohle je řízený sled lží, který se přizpůsobuje podle toho, co ještě funguje. První lež nezabrala, tak se zahodila, změnilo se paradigma a lidé měli začít říkat něco jiného. Ne však proto, že by se hledala pravda, ale proto, že cíl zůstal stále stejný. Jedna z verzí příběhu byla, že Rusko se jen brání, že NATO ohrožuje jeho bezpečnost, že Spojené státy chtěly na Ukrajině stavět vojenské základny. Jenže žádné základny NATO na Ukrajině nebyly. Ukrajina ani nebyla členem NATO a nikdy neexistovalo žádné rozhodnutí o jejich výstavbě. Ten příběh měl ale vytvořit dojem sebeobrany, ale narazil na ověřitelná fakta a rozpadlo se. Tak přišla další verze. Ukrajina jako nacistický stát, takzvaná denacifikace. Rusko jako morální osvoboditel. Jenže krajní pravice má na Ukrajině dlouhodobě velmi slabou podporu a ve volbách v roce 2019 získala společná kandidátka krajně pravicových stran zhruba nějakých 2% hlasů a vůbec se nedostala do parlamentu. Prezident Zelenský je Žid a jeho rodina byla obětí holokaustu a žádná mezinárodní instituce, žádný demokratický stát ani žádná lidskoprávní organizace nikdy Ukrajinu za nacistický stát neoznačila. Tenhle příběh nevydržel konfrontaci s realitou a tak se zahodil. A pak se změnil rámec znovu. Začalo se mluvit o biologických a covidových laboratořích, o tajných amerických programech, o biologických zbraních. A bohužel nezůstal tento příběh jen na okraji internetu. U nás ho začali přejímat i lidé s akademickým titulem. Dne 6. dubna 2022 vystoupila Soňa Peková v rozhovoru pro Svobodné rádio, stanici, která je dlouhodobě spojovaná s šířením konspiračních teorií a proruských narrativů. V tom rozhovoru vyzývala posluchače, aby se modlili za ruského prezidenta Vladimíra Putina za to,
že jeho armáda při útoku na Ukrajinu zničila údajné tajné biologické laboratoře, ve kterých prý Ukrajinci experimentovali s biologickými zbraněmi. Tedy otevřené děkování agresorovi za bombardování cizí země, postavené na tvrzení, pro které nikdy neexistoval jediný důkaz. Mezinárodní organizace, včetně OSN a Světové zdravotnické organizace, potvrdily, že neexistují žádné důkazy o biologickém zbraňovém programu na Ukrajině. Šlo o běžný zdravotnický a epidemiologický výzkum, který funguje i v jiných zemích. Další příběh se rozpadl. A pak přišla realita, která už nešla obejít. Masakry civilistů. Buča. V tu chvíli propaganda okamžitě otočila. Buča prý byla inscenace. Ukrajinci si to prý udělali sami. Těla se prý objevila až po odchodu ruských jednotek. Jenže satelitní snímky ukázaly, že těla civilistů ležela na ulicích už v době ruské okupace. Existují navíc svědectví přeživších. Existuje také práce nezávislých novinářů. Existují vyšetřování OSN a Amnesty International. Fakta byla znovu jasná a přesně tady se ukazuje ten vzorec. Jedna lež se vyvrátí, tak se zahodí a nahradí jinou. Ne proto, že by někdo hledal pravdu, ale proto, že propaganda se nikdy neposouvá k pravdě. Propaganda se jen posouvá k další lži. A cíl je pořád stejný. Zpochybnit Ukrajinu, relativizovat Rusko, rozbít pojem reality, vyvolat dojem, že nikdo vlastně neví, jak to bylo. A tady pozor, tenhle stav, nikdo vlastně neví, je úplně nejgeniálnější stav zmanipulovaného člověka, protože takový člověk je dokonale neutralizovaný. Když neví, kdo je oběť a kdo agresor, nemůže pak podpořit oběť. A přesně tohle propaganda chce. Tohle není chaos, tohle není náhoda, tohle je informační válka. A teď se podívej na české prostředí, sleduj politiky, sleduj, co říkají. Jsou schopni jasně pojmenovat Rusko jako agresora? Ano nebo ne? Protože pokud nejsou schopni, není to náhoda, je to volba. Dovedete si snad představit, že by dnes někdo zpochybňoval vinu nacistického Německa? Že by snad říkal, že pravda je někde uprostřed? Že by mluvil o pochopitelných obavách Hitlera? Ne? Tak proč to děláte u Putina? Chcete se snad zapsat do historie jako ti, kteří pomáhali novodobému Hitlerovi? Protože když šíříte jeho propagandu, děláte přesně tohle. Možná v dobré víře, možná v nevědomosti, ale výsledek je stejný. Ruský svět totiž nemůže fungovat bez oddaných, submisivních botů, bez lidí, kteří budou ochotně opakovat cizí lži a tvářit se u toho jako kritičtí myslitelé. A teď je ta otázka na vás. Chcete se takhle zapsat? Chcete být těmi, kdo jednou budou vysvětlovat, že to tehdy nebylo jasné? Protože proruskost není nálepka, je to dlouhodobé držení jedné strany reality. A tu stranu si volíte vy, vědomně nebo nevědomně. A teď to nejdůležitější na závěr. Pokud chcete být skutečně bojovníci za pravdu, pokud nechcete být ovce médií ani ovce propagandy z opačné strany, pak je potřeba změnit způsob přemýšlení. Pravda nevzniká tak, že se prostě postavíte proti mainstreamu. Pravda nevzniká tím, že automaticky uvěříte opačné verzi příběhu. Správný výklad reality stojí na 3 věcech. Na ověřitelných důkazech, na nezávislých svědectvích a na příběhu, který je dlouhodobě konzistentní a drží pohromadě. Když se verze událostí neustále mění, když se jednou mluví o NATO, pak o nacistech, pak o biolaboratořích a nakonec o inscenovaných masakrech, není to známka odvahy,
je to známka manipulace. Skutečné kritické myšlení znamená být ochoten říct: tady jsou důkazy, tady jsou fakta a tady je agresor. A teprve potom se bavit o chybách, souvislostech a širším kontextu. Pokud chcete být na správné straně dějin, pokud nechcete jednou říkat my jsme to nevěděli, začněte stavět svůj pohled na svět na faktech, ne na pocitech, ne na hněvu, ne na potřebě být za každou cenu proti všem. Protože pravda není otázka dojmu, pravda není otázkou osobního názoru. Pravda stojí na faktech a logice.